Čus, mám tady manchesterovou kolekci Lestusy, první a druhý letní drop, pojďme na to, už to dávno na shopu, ale není tam video. Jo, počkej. Tohle je manchesterová Tracker Jacket, Dusty Pink barvě, hit tohoto roku. Jak vypadá tohle? Top. Ale sundám si ji, protože tady je docela teplý. Manchester, to je materiál, který spousta lidí nechápe. A já nechápu proč. Teda chápu, protože vy se bojíte. Ale není čeho. Manchester je na kraťasích. Jsou zase mobilka. Tady mám kaninkovo. Teď tady běžel kanin. Fakt je fashion police. Stačí mobilka. Takže, jdem na kraťasy, to byla takový rychlá jedna bunda. Jinak v létě moc bund není, ale tady je spousta kraťasů. Takže zase manchesterový, v modré barvě, je tady falešný poklopec, jinak v pase je guma a tkanička. Raz, dva, tři kapsy, jedna vzadu. Pár délka po kolena, paráda. Těch materiálů tam bude hodně, to je to, co já tu si miluju. Těch materiálů se jako nebojí a střídají tam hodně. Tohle to už taková lehká, taky lehký plátinko, asi bavlna bych řekl. Zase taková ta Dusty Pink. Jsou hodně lehoučký. Podívám se, jestli nejsou plavky. Plavací nejsou, je to beach short. Není to takový ten materiál do vody. A to samé tady v černé. První normální barva. Absolutně mainstreamová, nudná, ale nesmím jich objednám se přeskočit. Takže jsou i černý, jenom tady hledám na tomu branding, tak je asi tady jenom takovým štítku, když tam něco. Ale tady je ten štítek akorát asi, ne? Že jo? Ty jsou hodně nutí. Ale co, jako velký stusy už není tak potřeba, je tam na některých mikinách, ale je to spíš o těch hadrech, než o tom brandu. Tady je Brian ve verzi 2. Brian původně byly takový jako slušný kalhoty s pukama z takového toho oblekového materiálu, nevím prostě jak tomu říct. A teďka v létě začali dělat i na kraťasech, ale původně byly v pase normálně bez pumy, vypadalo to fakt jako oblekový. Ale ve verzi 2 vyšly v takovým víc lifestyleovém střihu, to znamená s gumou, s tkaničkou, i když tady zůstal ten knoflík. I ten druhý vevnitř takhle. A nevím, co tak dělá na oblecích. A v poklopci je zip. No a mají ty puky, no. Taky ty tajní kapsy skoro. Moc pěkný, jako by lehoučký, příjemný, vzdušný. A vypadá to v tomhle jako slušně celkem. Takže to je šedá varianta a samozřejmě tady v černý. Tady mi to dává smysl. Černý. Proč ne? Tak, pak to je maskáčový. A tady je materiál, který jsem zapomněl, jak jsem jmenoval, teď jsem si vzpomněl. Je to Seersucker, ale nevím, proč se takhle jmenuje, ani nevím, jak to přeložit. Je to takový, já nevím, jak nějaký povlečený na deku, je to takový jako vylokovaný a hodně lehoučký zase. Rozhodně to není žádný silný canvas. Je na tom Dragon Camo, a jsou tady takovýhle zajímavý patenty na stažení. Protože v pase není žádná guma. Hodně příjemný, hodně zajímavý. Kapsy jsou velký. Velký military střih vlastně. A poslední dvoje kraťasy jsou z toho prvního dropu, který už je na shopu pár týdnů. Je tam takováhle baby blue. Hodně silný, silná teplákovka z takové té broušené bavlny. Tady je vyšitý stusy, tady už branding je. A poslední, co tam je za kraťasy, tak jsou tyhle ty. Vlastně pojmenoval. Pit French 4. Tak
takový froté materiál, vlastně je to jako froté ručník. A taková vyblitá zelená barva. Asi zase guma a tkaníčka. Fejkový poklopec. Vevnitř 7-4. Nevidím. 80% bavlna, 20% polyester. To je ten zevnější, čisto tak trošku laskne. Asi na trička. Nejsou tam žádný obič trika, jsou tam samý cut and sew, to znamená trošku vyšší cena, protože je posešívaný a jsou tam zajímavé látky. A tak, myslím si, že to je mnohem hodnotnější, ty trička mnohem díl vydržej. A má to pro mě takovou jinou hodnotu. Tady je reverse French 4, celý triko, takže tady vidět ten French 4 úplet. Velká výšivka z tusy. Taková hezká modrá barva. Pak je tady triko s kapřičkou, vlastně s celkem jako normální bavlny, taková trošku vyšší gramáž. Velký pruhy, které jsou přímo vetkaný v tom materiálu, není to potisk. Tak, pak je tady tohleto rugbytý, což je jako brutální gramáž. Brutálně mělo vydržet. Kdo čte blog značky Noa, tak tam nedávno James Jebbia objevil starý rugby tričko Patagonie a pro Noa se nechal vyrobit látku a trička byly mega drahý a rozplýval se tam o tom, jak to vydrží dalších 30 let. Tak tohle bude něco podobného. Ne celkem jednoduchý potisk. Zase sešitý z několika bloků. A tady je takový celkem lehký vzdušný tričko. Zase ty proužky jsou tam vytkaný a je tady takový potisk nenápadný v barvě. Broskvovo hnědý proužky. Tak, pak jsou tady nějaký trika s dlouhým rukávem a to už je taková stusy klasika. Černý s bílým potiskem, ale tady tenhle ten rok se hodně vrací ten 8-ball, to je jejich OG, jeden takový OG motiv, takže to je docela zajímavý. A pak na prosou menší stusce je to s dlouhým rukávem. Pak je tady takový, to už bych asi řekl, že je spíš mikináž, triko s dlouhým rukávem, to je znatelně těžší než tamto, ale to je zase takováhle hezká růžová. A na zádech takovýhle print. Pak je tady tahle mikina. Taky vlastně ty proužky jsou vetkaný v tom vevnitř. Tady vyšitý stusy. To je takový drobný French 4. Vytá kapuce. Hodně líbivý kousek a jdem na fleecový mikiny. To znamená, že tady je taková ta broušená bavlna. Stejná barva jako před chvílí na tom long sleeveu. A jenom print na prsou a na zádech. Tak tady takový nějaký tribal. Jinak klasická taková ta levnější hoody s fleecovým vnitřkem. Tohle je vtipný. Tady ten kaktus při západu slunce je vyšitý, ale takovou hodně 3D technikou. Vypadá tak vyšívaný ručně nějakou silnou nití. Taky vevnitř fleece. A poslední mikina. Hodně velký standout pro mě na pozadí print a přesto výšivka z tusy hodně takový luxusní barvy dohromady. Jdeme na kšeltovky. Tak teď vám ukážu kšeltovky z tusy a tři kloučky a jedny ponožky. Ponožky nebudu moc rozdělávat, je na nich vtipný to, že dole mají print z tusy, ale je to takovým tím printem, který zabezpečuje tu protiskuzovost. Což některé ponožky mi vědí, že taky to gumový a nahoře tady to Link SS logo. A je to velikost 8 až 13. Velký univerzál za 490 Kč. Tak, pak jsou tady nějaké kloboučky, já si vezmu na začátek. Přemýšlím, co to je za materiál, je to docela příjemný. To je pro bavlna, je takový žíhaný a jsou to taky dost bizarní barvy, jakože hnědá,
green a šedá. S jednoduchou výšivkou z tusy. Vypadá to, že jsou na velikosti asi dvě. A tady mám malou, takže ji nevyzkouším. Tak, vemu čepice od prvního dropu, to je ten, co už je na šoku pár týdnů. Tam bylo za mě nejsilnějším designem tady ten dead cap. V dobrých barevných kombinacích. Tyhle pěkné skriptový stusy. Nesprdnění čelo, strep vzadu. Několika barvách. Klasika černá s bílou. A takováhle krémová s růžovou. Super. Ve stejné siluetě tam byly i dvě maskáčový, kde ta látka tady je takový herringbone, ale vtipný na to, že herringbone většinou se takhle stíhá celou látku stejně a tady je to nějak jako pomíchaný, takže nechápu, jak je to vyrobený, ale vypadá to dost zajímavé. A ani to není navázaný na ty fleky na tom maskáče, to úplně náhodně, takže tam je takový jeden maskáč barevný a druhý maskáč ještě vyrobený z toho patternu té látky. To jsou dvě barvy. Pak tady mám dvě čepice, které jsou jenom vždycky v jedné barvě. Tak je hodně takhle na začátek. Tady je takový silnější kanvas a takový vtipný kolečko. Tenhle čip tam nepatří, ten je z prodejny. A tím pádem to nemá hlavu. Tady další takový kanvas, taky dead cap. Takový trošku dospělejší materiál se strepem. Tohle už je úplně brutál canvas, takový ten silný, jak je to i vidět. A zase je to dead cap se strepem. Můžu zkusit vyzkoušet. Jako to vyzerá? Cool. Dá se na léto. Takže tři barvy. Pak je tady ten tribal, myslím, že byl i na mikině, ale ta mikina byla černobílá, ty čepice jsou trošku odvážnější, takže taková burgundy s namodralou. Je tady dobrý strep, takový látkovej. Pak je tady zelená, zase s tím růžovým lokem, no z toho je vlastně stejný, vždycky růžový. A zelená. Pak je tady docela něco na stusy nezvyklýho a to je takový hodně sportovní mesh materiál. Takže takový pružný a umělej. Pravděpodobně nebo opravdu budete moc sportovat a nebude na něm znát nějaký pot a vyšisování od sluníčka. Na čele napsaný stusy sport ve třech barvách. A modrá a takováhle tenisová, teda tenisáková. To je to. Je super lehká, vůbec nevím. Vůbec nevím, že ji mám. Akorát se trošku bojím, jak to vypadá. Tenisák. Jak tenisák. A pak je tady takovýhle LSD, tracker s rovným šrotem. LSD znamená Laguna Stussy Designs. Já tady tu zkrátku znám pod jiným názvem. Je takový dead cap, ale to čelo docela drží, protože je takový umělej ripstop nylon, který je jako dost naškrobený, takže drží a krom té fuchsiové je tam ještě černá a jen tato čepice, co jsem měl na začátku v té jedné barvě, tak tady jsou ještě dvě. Tak to je z prvního dropu vše a to, co přišlo druhý, tenhle ten týden nebo minulej, tak tam jsou taky super čepky. A co jsem měl na hlavu v první půlce videa, je tady takový vlastně armádním fontem jenom Esko a hodně taková lehká bablnka. Myslel jsem, že to bude umělý, ale to bablna. Takže světle modrá, světle žlutá a taková šedivá. Svěny. Ve stejném vlastně materiálu, jo, to je úplně stejný materiál, ale s kulatým kšeltem
a jiný použitý font, takový Old English, na to S-ko. Jsou tyhle ty deadcapy s pohnutým šiltem. To je mega. Trošku bych si ještě stáhl. A zase tři barvy. Světle žlutá a dva Royal Blue. Zase jsou tady takovýhle foam trackers, to znamená, že to čelo je celý z takového molitanu, z té pěny, ale je to nespevněný. Vzadu síťka, kšilt taky z té pěny. Dvě barvy. Pak je tady další jako úplně obvyklá věc u Stussy a to je FlexFit. Dokonce tady ponechaný od FlexFitu, což je majitel ochranné známky té technologie FlexFit, toho potítka. Taky tady nechali tu samolepku a já tady doporučuji rád pryč. A to je takový nějaký tady hiphopper, taková silueta jenom. A vzadu vyšitý Stussy, na potítku je teda klasicky FlexFit, ale je tam i Stussy, takže takový kolabo. Kdybyste slyšeli zvuk lahví, tak někdo venku by si to má lahví. Z restaurace Koala. Shoutout. Tak, taková šerstková a šedivá. Pak jsou tady dvě takový z teplejšího materiálu přijde, takový Manchester trošku, nebo trošku něco jako teplákovka, nevím jak to popsat. Mám tušení, že budou hodně mělký. Já se takový přesně nemůžu nosit. Dvě barvy a podobný materiál jsou tady ještě snapbacky, kde je tady takovýhle box logo, na tom ten 8-ball. Návrat, to je velký návrat. A vzadu je snapback, což je příjemný. Ve dvou barvách. Nespevněný čelo. Taková hodně tenoučka, příjemná látka. A nakonec jsem si nechal dvě specialitky. Brutální, silný Manchester s tou koulí a vzadu je strap. To by asi chtělo trochu poladit. No a tuhle tu klasiku Stussy Limit SS logo. To je ze Stussy všechno a já už se těším na podzimní dropy, které já začnu chodit až za dva měsíce. Takže teď máte čas kupovat tyhle ty bomby. A já jsem z toho nadšenej a za měsíc jdem na Stussy se koukat na vzorky poprvé, kdy budu nakupovat Stussy naživo podle reálných vzorků. Jdem na veletrh, protože do teďka jsem Stussy kupoval, takže jsem koukal na takhle malý obrázky. A podle toho vybírám tyhle ty nejlepší věci, co máme vlastně v podstatě. Já jsem z toho smutný, že mám nejsem schopný poslat vzorky. Jsme kvůli tomu do Německa. No, to je všechno. Ahoj.